Ineka. Dřevěné stavby své pomocí. Elegantní dřevěná chata a na vykouzlí na 37 metrech čtverečních skvělé zázemí pro letní pohodu. Vděčí za to prostorné obývací místnosti a samostatné koupelně s WC. Ty společně s velkorysou krytou terasou zaručí dokonalý relax na zahradě i při nepřízni počasí. Staví se na klíč i své pomocí. Prozkoumejte celou naši nabídku na pineka.cz.